Ahoj kamarádi, tady Mejda, do Fortniteu vyšel nový Bloodsport, což je žoldák, mistr zbraní, člen Suicide Squad a prostě celkově mega zabiják, který jednou i remizoval se Supermanem. Vymyslel jsem pro něj challenge, kterou jsem, jak to říct, nedomyslel. Vlastně ani nevím pořádně, co jsem dělal, doteďka nevím, co jsem dělal. Hodně jsem umíral, podívejte se na to radši sami. Mistr zbraní, asasín a ve volném čase se věnuje venčení pudlů. What? Bro, what are you talking about, man? To je nový Bloodsport, dámy a pánové, který má na zádech jakoby fakt strašně zajímavou příšeru. Trošičku mi připomíná takové ty pradávné temné bohy z WoWka. Katuna a Enzota. Mám chuť na nějakou hajkilovečku, to by byla paráda. No a doufám, že ta myška, co má na zádech, není krmení pro toho temného boha. Doufám, že ne. Ale nejsem si tím úplně stopro jistý. To není šestka? No. Takže domeníš? A tady taky ne. Dobře. I mistr bojů potřebuje jakoby trošičku pomoc a mít aspoň s čím bojovat. Tak, dobrý. Někdo mi sem padl? Jo, pojď. Tam nic není. Tam nic není, Kimero! Tak, protože začátek hry, tak ještě jakoby ne... Oh, tak nemusím řešit ještě zbraně, ale až někoho zabiju. SMGčko bych si vzal v tuhle chvíli, takže to řešit nemusím. Vymyslel jsem si zvláštní challenge, budeme muset přijít na to, jak funguje za pochodu. Ale rozhodně tam nejdu dolů pro to SMGčko, protože to bych si 100% v tuhle chvíli vzal. Mistr zbraní, milovník pudlů a super chlápek, to jsem já. No to nerobím často. Mě úplně dostal, chlape, tohle bylo úžasné. Postupuješ, říká to no. Z těchto dvou, jakou zbraň bych si vybral? Koupil bych si modrou M-ku, takže si koupím zelenou. Víš o mě? Op, jop, ví, jdou. Nestřílej, ty vole, už by si tady střílel, teď jsem tě překvapil. Bílá M-ka, tu bych určitě nebral, beru. Hoši, já vůbec nevím, co se děje prostě, nemám žádné zbraně, mám jenom M-ky. A to ani není součást challenge tohle. Mě honí. Máš dost? No, to jsem rád. No scope pro tebe. A nemám surky. Tak, tady z tohohle lootu bych si určitě nevzal. Silence nuté SMGčko a vzal bych si M-ku, takže to nebudu brát. Jinak nám to asi zůstává, no, teda v tuhle chvíli. What the fuck? Proč otvírám poslední době inventář? Já jsem si 100% musel o milimetr pohnout z klávesnicí nebo něco, takže teďka mačka místo prostě kvečka, zdi, nechtě inventář. Tak, doufám, že teďka budu mít normální loot na začátku. Jakože AR-ko, Broxnu a něco, abych měl s čím vyměňovat, aby to dávalo nějaký smysl. Nazdar, ten týpek měl M-ku. Ne, víte co, ne prostě, já to nebudu řešit, dokud nebudu mít plný inventář, tak to nebudu řešit tohle. Protože to fakt to nedává smysl. Oh, Grabitron, přistávám, že potom vyhodím ledinci. Tu máš! Sakra, ne, takovou pecku mi dál ještě, jo. Ratatatata! Ty krása, to nějaký tryhard. Kde se tam vzal? Týpek má i strašně zajímavou čepel, zajímavý meč, který mi strašně lidi něco připomíná. Přijde mi, že jsem ho viděl u nějakého superhrdiny už, nebo prostě v nějakém filmu, ale vůbec si teďka nemůžu vybavit, kdo měl podobný meč. Jestli vás napadá někdo, kdo má podobný meč, tak mi to prosím napište, protože mi to úplně vrtá hlavou celou dobu. Kde jsi vzala zbraň? No, naštěstí jsem to jakž tak uhrál, protože jsem Master Marksman, Mr. Střelec. Ok, měl jsem tady halus. Yes, ok, chtěl jsem říct, že mám asi unlucky den, že nemám brokovnice, ale dobrý. Takže, pumpu bych si vzal, takže tu neberu. M-ku bych si vzal taky, abych nemusel přebíjet. Aha, moje přebitá, takže dobrý. A sniperku bych si v tuhle chvíli asi nevzal, nechal bych si ještě tohle. Takže si beru sniperku místo cvrčka. Tak, co tady máš? SMGčko bych si nebral, takže beru místo snajpera. Jo, máme tady společnost. Dobře, máme tady dalšího. Skara bych si bral, bílou taktikálku bych si nevzal. A teďka mám volné místo v inventáři, jak si... Teoreticky, že mám volné místo v inventáři, tak si můžu vzít, co chci, ne? To je fair docela, takže jsem si vzal Skara. Ok, ten typek, co nás spektituje, si musí úplně myslet, jakoby, že jsme Magor. Magore. Že jsme full Magor. A to taky my jsme, kostume. Ok, to bylo easy. Co bych si nevzal? Goddammit, nevím, asi prostě nic no, tak nic neberu, tak to nechávám. Ok, M-ku bych si nevzal, že jo, místo Skara bych si nevzal M-ku, tak. To bych si nevzal.
Tohle bych si nevzal místo mojí M-ky, radši bych si nechal další M-ku. Je to divný, je to divný, mega divná challenge lidi tohle. Prostě hraju shit zbraněma. Oh, má diglo. GG. Oh bože, no tak nebral bych si tu pumpu, že? Ani toho digla bych si nebral místo SMGčka. Oh, bo, jsi vzala za mnou, ty vogo. Mám aspoň shieldy, ale vůbec nevím, co se děje. Nedává to žádný smysl, ta můj challenge. Ale prostě zabijíme lidi se shit zbraněma, takže to je... To dává smysl, ne? Vlastně. Protože tenhle týpek dokáže zabíjet hráče s čímkoliv, tak my prostě zabijeme hráče s čímkoliv. Bez musíte aspoň toho digla, je sranda. Toho bych normálně 100% nebral. What the fuck? Keříčku! Ty krásu, ty jsi mě vyděsil, kámo, ale. Ty jsi mě tak vyděsil teďkonc. Tady z toho jeho lootu bych nebral nic v tuhle chvíli, no. Nebo teda, bral bych SMGčko, že jo? A samozřejmě Skara. Takže jo, vyměnil bych to všechno. Ale takže neberu nic. Jestli mi rozumíte. Uprava challenge, OK? Uprava challenge, aby to dávalo nějaký smysl. A protože doteďka to je až moc velký bordel. Je to binec. Budu měnit zbraně ze zabitých soupeřů, ale podle uvážení. Jo, tak aby to bylo zábavný, že prostě vezmu zbraň, kterou bych normálně nehrál, když to uznám za vhodný. Budu prostě hrát zbraně, které normálně nehraju. Všichni souhlasíme, to je jasný. A já nevím vůbec kam padám. Když dneska vyjde video, tak mě považujte za hrdinu, protože už to začíná pěkně trolit. Nikdy jsem nepadal benzínku předtím, ale teďka padám benzínku, je to moje nová nejlepší lokalita. Straight up, z benzínky mám lepší loot, než dneska za celou dobu hraní. Jako bez srandy, dívejte, mám všechno. Mám tady, ty krásu, to je dobrá lokace jak prase teďka. Protože jsou tu ti Iogardi, že jo, ještě. A může tady být automat na healy. No tak to je giga dobrý. Pulse rifle bych určitě nebral. Takže tu si vezmem railgunu, no to střídám, to normálně střídám, takže necháme si třeba teďka snipera, potom to třeba vyměníme. A jdeme do víru, jdeme tady do boje. A proč si přežila? Mě nikdo vyžral, au! Čil. Ne, ona mě zapomněla nějak. Určitě bych nehrál tady to SMGčko, tak si dáme změny. Bum, bum, bum. A určitě bych z Boťoura nevzal granáty. Takže vem si granáty. To je moje nová oblíbená cedule. To je kampaň, hoši. Subněte Mita. Submit. To jste včera napsali do komentářů. Jak jsem vám říkal o těch nových cedulích, tak lidi. To je subněte Mita. Musíte dát Mitovi sub. It is what it is. Tak, musím vzít pumpu, tak máme upgrade a plasma kanon bych tohle chvíli určitě nebral. A super zpráva je, že když vyhážu granáty, tak si můžu vzít zpátky ten recon scan. Ach, ta zbraň je furt špatná, když ji upgradeli. Plasma kanon je fakt zábavný. Co bych mohl vyměnit tady? Vyměníme kanon za SMGčko, super sluty, to bych nehrál nikdy. Necháváme si by the way furt tuhle shit zbraň, jo, jakoby je hrozná. Ta pulse rifle je prostě strašná, i když je buffly. Možná ta legendární bude mít smysl hrát, ale tohle určitě ne. O, další plasma kanon, protože ho nemůžu hrát. Oh my god, mi přišlo, že to prostřelil normálně. A mě snipne, hoši. Já vůbec nevím, kde může být. Pojď umřít do zóny, prosím. Pojď umřít sem. Tak na kraj aspoň to dones. Nevím lidi popravdě, co dělám vůbec za challenge, prostě jsem si už od něj nic nebral, já nevím jakoby co mám dělat. AKčko by se tady určitě nebral. Oh my god, já tady chcípnu. Ne. Okej, okay, tohle by ti asi nemělo pomoct, Gugimone. Mám ho. A má bazooku, kámo. Hahahaha.